Vlastně jsem si chtěl doma vzít jen kabát a hůlku a zajít pak na večeři do malého spudky ve starém Ungeltu. Ale sotva jsem překročil práh domu, spadl ten úmysl ze mě, jako kdyby mi nějaké ruce servaly z těla plášť. Ve vzduchu leželo napětí, které jsem si neuměl nijak vysvětlit. Které tu ale přesto bylo, jako něco hmatatelného. Vzduch byl řídký a řezavý jak éter.